Romana, fukej pořádně. Představ si, že tady třídní učitelka potřebuješ, aby rupla i dala ti poznámky. Pořádně kluci, teda holky, makej. Tričko od Rudy na holé tělo s podpisem. Makej. Pořádně. Katko, pořádně fukej sami. Ještě chviličku, ještě posledních 30 sekund, babi. Máme vítězství, další. Ano, kdo bude ten třetí? Jsme tady jak na kolotočích, stánky, pivo, bramborák, grill. Jdem na věc!